Dámy a pánové, je mi velikou ctí vás přivítat u prvního herního videa z našeho halloweenského speciálu pro rok 2013. Někteří z vás už poznali herní klasiku jménem Blood, která tu zárobní nebo námi požadovanou zárobní atmosféru, jak vidíte, vykresluje naprosto úžasně a s přehledem. Jen tak ještě mimochodem uvedu na pravou míru, že se jedná o první level, to znamená, že hnedka z počátku ta hra má takhle úžasnou zárobní atmosféru, kterou my požadujeme. Ohledně samotné hry moc infa vám podávat nebudu, protože o to tady nejde, aby jsme vám tu hru nějak předvedli a naučili vás o ní celou historii, ale spíše chceme poukázat na hry, které mají tu atmosféru na toho Halloweena. Pokud chcete hrát v tomto období nějaké hry, tak ty vám tady chceme ukazovat. Já jsem teď sebral zbraň, mohli byste podotknout, že se jedná o pistoli, nicméně není to úplně klasická pistole a vy teď uvidíte, že pokud do toho nemrtvého, předpokládám, že je to nějaký druh nemrtvého, vystřelím, tak to vystřelo světlici, která ho za pár momentů zapálí. Přesně tak. Jak vidíte, tak hra opravdu nešetří krví a ono je to asi docela pochopitelné vzhledem k tomu, že se jmenuje Blood neboli krev. Tak kdyby se tady krví šetřilo, tak by to bylo asi trošku zvláštní nebo možná až špatné, to asi ne, ale pro naše potřeby by to asi nebylo zrovna ideální. Nicméně krví, brutalitou a ničím takovým se tady nešetří a dle mého názoru je to jedině dobře, protože ta atmosféra vycházející z téhle hry je naprosto dokonalá. A naprosto si mě získala i přes své stáří, já teďko raději zdrhnu, tak i přes své stáří je tato hra nejenom slušně vypadající, protože běží na build engineu, což je engine, který poháněl například Duke Nukem 3D, ale to, co například v čem ztrácí grafika, protože samozřejmě už je to velice stará hra, tak to dohání opravdu tou naprosto úžasnou atmosférou. Tak tady dnes je nepříjemný pán, který střílí. Koukám, že jsou tady pravděpodobně tři nepříjemní pánové, kteří střílí. Nicméně myslím, že dvou už jsem se zbavil, tak tohle bylo velice efektní. Ještě tamhle jeden. A tak, kamaráde, pojď, prosím. Tak, je to v tobě, tak teďko už. Krysy, slyším krysy, ty jsou velice nepříjemné, protože nejlepší jsou na ně vidlet, skrčit se a i přesto, že jsou takhle malé, tak ubírají docela nepříjemný počet životů. Naštěstí tady vidím, že tady jsou srdce, které vypadly z nepřátel. Ty srdce právě jsou k tomuto, že když si je takhle sebereme, tak nám přidají zdraví, což je takové krásně ikonické pro celou atmosféru téhle hry. Tato hra má tu atmosféru opravdu úžasnou a nevzdává se jí ani například v těchto jakoby lékárničkách. Forma lékárničky je tady jako srdce, což je naprosto úžasné dle mého názoru. Já skočím sem takhle, tadyhle, jasně. Tak, tady já si vezmu naši světlici, další krysy, sakryš, zabijeme je, tak, super, co to bylo? Jo, tady pán uhořel, máme z něho klíč, ten se nám bude hodit. Tak, jinak vidíte, že ta brutalita je tady docela hodně a na vysoké úrovni vzhledem k tomu, že tady jsou mrtvoly naložené v nějakých barelech. Co se samotné destrukce nebo zničitelnosti prostředí týče, tak je také docela na slušné úrovni. Dokonce jsme teď mohli zabít toho visejícího pána na zdi, který byl očividně ještě živý, protože sténal. Hlava, která vypadla z toho barelu, tak dokonce je, řekněme, že je k něčemu, respektive můžeme ji takhle nakopnout, takže hra si opravdu nebere servítky v ničem, v jakémkoliv zobrazování násilí si nebere servítky a je docela, řekl bych, nevhodná pro mladší hráče, přestože je taková, řekněme, kostičková, tak myslím, že i všechno, co vykresluje, není zrovna vhodné. Tak, já teďko trošku nerozumně, na první pohled nerozumně vlezu do toho ohně a seberu něco, co je za ním. Jak jste si mohli všimnout, tak se jednalo o jistou formu power upu, to znamená, že mi přidala velice slušný počet životů. Myslím, že stovka to byla, to znamená, že něco mi uberal ten oheň, takže jsme se dostali na 158, což je určitě lepší než těch 80, co jsem měl. Já vám teďko ukážu tu zničitelnost prostředí, která je, jak jsem řekl, na hodně slušné úrovni. Takhle hodím do toho hasičáku a vidíte, že to opravdu udělal jakou
si díru tady. To znamená, že uvidíte to i za chvíli, opravdové díry to dělám. Tak, já si tady... Jaj! Přesně tak, to je jedna z těch dír, o které jsem mluvil. Přesně tak. Tak, co vy tady? Jeden tady je, dobře. Nikdo jiný? OK, dobře, tak zkusíme tě nalákat do pasti. Do pasti, do pasti, do pasti. Nic, bohužel. Jsem se očekával třeba, že by ho to odhodilo. To ne, dobré. Jinak teďko vidíte, kde vlastně jsme. Je to nějaké... Jsem chtěl říct, takové nemocniční prostředí. Nicméně zdá se mi, že je to nějak... Je určitě venku je hřbitov a nějaké krematorium. Jak vidíte, tak tadyhle je palírna, pravděpodobně na mrtvoly, na koho jiného, že ano. A tadyhle jsou různé takovéhle urnovité, nebo na těla, řekl bych. Tak, tadyhle se nakřáplá ta jedna schránka. Tak já ji zkusím... Tak, krásně. Přesně takhle pomocí dynamitu rozbít a získal jsem štíty. Vrátím se nazpátek, pokud vím. Co to? Nepřítel. Op. Už je mrtvý nepřítel, to se jedno za... Ještě jeden tady byl. Tady zahraj... Jajajajajaj, kde ty ses tady vzal? Tady jsem zahrál na piano, nebo na klavír, nebo na hrvany. Já nevím, co to je, ale nicméně také mi to odemklo tajnou skrýž. Opět je to hra staršího data vydání a různé skrýše, kde byly různé power-upy, s těmi se tady opravdu nešetří, jako to dříve stejně bylo. Tak, tudy bychom se dostali zpátky na začátek. Pokud se sem dostaneme, tak vidíte, že to je opravdu, tudy jsem přišel. Srdce si vzít nemohu, protože mám přes 100 životů. A teďko se tedy pokusíme dostat už dál a pomalu se blížíme k samotnému konci. Nicméně nemusíte truchlit, že by tohle video bylo krátké. Video sice krátké bude to, ano, tady jsme na úplném začátku, ano, pokud se nemýlím. A video sice krátké docela bude, nicméně se dočkáte minimálně ještě jednoho videa, takže opravdu nemusíte truchlit, že by tady toho bylo méně. Tento halloweenský speciál chceme pojmout mnohem důkladněji, než byl ten minulý, a chceme vám nabídnout mnohem atmosféryštější hry, sakryš, atmosféryštější hry, a také ji chceme nabídnout mnohem více. Tak, já jsem teďko zemřel, nicméně to bylo před koncem samotného levelu a myslím, že samotné video je dostačující. Já vám velice děkuji za sledování, prohlédněte si tohoto pána, který mě zabil, jak vidíte, i obličej má slušně znetvořený, a budu se těšit příště, všichni se budeme těšit příště u dalšího videa z našeho halloweenského speciálu. Děkuji vám za sledování a mějte se moc pěkně.